Ahoj, jmenuji se Eva a chci vám někoho představit. To je Žužuna, Světlana, uprchlice z Jižní Osetie a to je Marina, ta žije v Chašuri v Gruzii. S organizací pro pomoc uprchlíkům jsme před 3 lety postavili v Gruzii denní centrum pro seniory. Místní se tam můžou scházet, povídat si, uvařit si, umýt se, anebo si třeba půjčit berle nebo invalidní vozík, pokud jsou handicapovaní. Chceme, aby denní centrum bylo ekonomicky soběstačné. A proto jsme tam letos v létě přistavili malý hostel, jehož provoz má přispět na denní centrum. Zároveň také poskytne práci místním lidem, což je v tomto regionu ohromně důležité. Pomozte nám hostel v Gruzii rozjet a zatraktivnit ho pro turisty. Gruzie je totiž úžasná země. Jménem Organizace pro pomoc uprchlíkům vám všem předem moc děkuju.